Rozhovory s Helenou, podcasty. A dnešním hostem je Pavel Vosoba, kouč, podnikatel, autor 5 bestsellerů, Únik z průměrnosti a dokonalý život, spolumajitel poradenské společnosti MC Triton. V minulém podcastu jsme si povídali o úspěchu, penězích, slávě, kráse, pomíjivosti a smyslu života. Dnes jsem pro naše povídání zvolila něco jiného. Ikarův pád versus kdo se bojí, nesmí do lesa. Pavle, ty se přes 30 let bavíš s lídry nebo s lidmi, kteří se chtějí někam posunout. Než si budeme povídat o pádu a slávě a o strachu, tak řekni mi, jaké jsou nejčastější manažerské hříchy? A na to naváže otázka, jaké jsou nejčastější pochybení lídrů, protože je člověk lídrem od začátku, co se rozhodne být lídrem, asi ne. Tak pojďme se podívat na ty manažerské hříchy. Tak, děkuju. Ty, u tebe je úžasný, že v jedné jediné větě dáš 4-5 otázek a najednou já se cítím ztracený, na kterou vlastně mám začít odpovídat. Ale já začnu ta, která mě asi nejvíc imponuje. A s tou se, ta je pro mě tak fascinující a tak převratná, že se k ní neustále vracím. Je za těch, jak ty říkáš, těch 30 let pracuju s tolika lidma, s takovým množstvím a zažil jsem takový situace, kdy dneska já vůbec nemůžu říct úplně s přesností, kdo se lídrem zrodí, protože pro mě se lídr rodí. On se, a teď mám pocit, zrodí. To znamená, že on do 10, do 15, do 20 let ten člověk nebyl nikým, ale pak se stane cosi a v tom člověku se najednou něco celé jaksi sebere dovnitř, stane se něco neuvěřitelného, zvláštního a ten člověk se stává lídrem v určitý oblasti, v určitým směru. A to je něco, co mě fascinuje. Když se podívám na to, jak jenom s lidmi, se kterými jsem pracoval, u mnohých z nich jsem vůbec nevěřil, že oni můžou dostát svým slovu, že se můžou změnit, že ty jejich slabosti, že ten strach, jo, že ten pocit té jistoty, toho uspokojení, toho nedostatku už té zpětné vazby, té ješitnosti, že jim nedovolí se zrodit. A musím říct, že mě to vždycky fascinuje. A zažívám to dnes a denně. Takže jenom když řeknu na první, a možná ty mě ještě pomůžeš v tom, jak dál, tak někteří lídři se zrodí opravdu ve 20, jiní se zrodí v 35, jiní až teprve v 60. A jsou i lídři, kteří prostě najednou uchopí ten svět teprve po té 60. Takže je to asi hodně optimistický v tom, že stát se lídrem je vždycky čas. Tak to určitě každého posluchače teďko potěšilo. Já se ti omlouvám, že v jedné otázce dám 4 až 5 jako podotázek, ale já jsem ti chtěla naznačit to směřování našeho rozhovoru a zároveň tak, aby jsi přesně, jak jsi to dobře pochopil, vybral tu otázku, která tě bude nejvíc tahnout a od té se můžeme odpíchnout dál. Řekni mi, když se podíváš zpět na zrození lídra, má to nějakého společného jmenovatele? Je to moment, kdy ten člověk, aspoň u většiny těch případů, se dostane do nějaké těžké situace. Jo? A může to být zdravotní, může to být psychický, jo? Může to být opuštění, může to být cokoliv, kdy ten člověk, který do té doby žil naprosto spořádaným, spokojeným, společenským, formálním, komerčním, když to řeknu, konvenčním a já nevím ještě jakým životem, tak najednou dojde k jakémusi podivnému otřesu. Jo? Stačí, když je ohrožena i jenom jeho malá pozice,
na který on lpěl a kterou vykonával 10 let. A v tu chvíli ten člověk nejdřív ho popadne samozřejmě panika, pak strach, že jo? Pak několik nocí nespí, pak těch nocí může být ještě víc, pak se trápí, pak může přejít zlost, ale zkrátka u někoho se to najednou projeví v tom, že on se zlomí a řekne, no a co? No a co? Tak se to prostě stane. A tam někde, a je v něm asi v tom člověku hluboko něco zakořeněného, co najednou vyjde ven, jako kdyby zlomil všechny ty pouta, všechny ty okovy, který ta společnost neustále nasazuje, denně nasazuje to. Já se až divím, že ještě dneska lidi opravdu ty okovy znova dokážou odhodit a stávají se zpátky těma lídrama, který se nebojí říci tu svoji vlastní pravdu. To, co oni vidí, to, co oni cítí i s tím, co se stane. Takže u většiny z nich to vidím a měl jsem to obrovské štěstí a asi mám, že lidi, se kterými já pracuju a kteří se samou obracejí sami od sebe, tak většinou přicházejí v ten kritický moment, kdy oni už jsou na cestě toho rozhodnutí a já jsem vlastně při tom. A to je úžasný sledovat, jak z každý lidský bytosti a do té doby si člověk myslí a říká si, je to prostý člověk, bude žít nadále tak, jak žil a bude tady tou šedivou myší na tom malém městě a on najednou prostě se úplně změní. Že je to krásný to sledovat. Já můžu uvést teďka příklad. Já pracuju 2 roky pro jednu velkou firmu, ona už je dneska na národní bytě česká, velmi úspěšná a tam je HR ředitel, který před těma 2 lety ho vlastně všichni odepsali. Protože on je technokratický, on je systematický, on se bojí rizik, on všechno eliminuje, analyzuje. Zkrátka o dobře, on umí všechno, kromě toho, jak se má pracovat s lidma. Ano. Neuvěřitelné, že jo? Neuvěřitelné. Je to jakože odříkaného největší ano. Jako díl, tak. Ano, ano. Ano. A nikdo v něj nevěřil. Nikdo. A je to asi jako, když ti řeknou, hele, tohle nebude nikdy plodit, jo, vem si to, my už si nic neuděláme, tenhle člověk s ním se už nic dělá, to je prostě povl, tak si ho vem a třeba si ho nějak využívej. A to je ten nejkrásnější moment, který může nastat, protože když od vás nikdo nic nečeká, od něj taky nic nečeká a vy s ním začínáte pracovat. A najednou cítíte, jak se v tom člověku rodí ta změna. On se nepřerodí tak, že by ze dne na den sléknul kabát a stal se z něho líder a stal se z něho hrdina, ale on začíná víc a víc chápat, že jeho zaměření, jeho směřování funguje jinak a jestli on chce teda tu práci s lidma v té firmě opravdu rozjet, a tam jsou opravdu, byly tam velké chyby, velké nedostatky. Ta firma se dostala do situace, kdy průměrný věk je 53, protože ta firma je obrovsky úspěšná, no tak ty lidi tam byli prostě 10-15 let, nikdo je nevyměňoval, nejsou tam nástupci, nejsou schopní najít nový lidi a tak dále. Bylo toho opravdu hodně. A teď vy začínáte s tím člověkem pracovat, a on se zvedá úplně z toho dna, úplně z té země. Teď vidíte, že on nemá to sebevědomí, že to staví na té technice. Ale najednou té techniky začíná vnímat to prostředí. Začíná v tom, jak si sám povídá se mnou, tak najednou začíná vnímat, že může vytvořit ale komunitu a může vytvořit tým, který to za něj dokáže. No. A když to teda úplně dovedu do konce, tak tehle týden jsme měli po těch 2 letech fakticky, a to máme každý měsíc, pravidelně, měsíc co měsíc s tím top managementem setkání zda, co se daří, co se nedaří. A najednou po těch 2 letech já vidím, že on vyměnil
celý ten tým, který tam měl technokraticky postavený. Vzal si tam lidi, kteří opravdu rozumějí lidem, kteří mu to jako rozjeli, jsou aktivnější než on a on tam zastřešuje tu koncepčnost. Takže to pak člověk má obrovský velkou radost a najednou v těch očích, právě díky tomu, že si přiznal to, že ta jeho největší slabina se musí doplnit něčím jiným a on si ji přiznal, a zavnímal ji, tak se de facto stal lídrem. Což je pro mě bylo neuvěřitelně zase zajímavá zkušenost. Děkuju. Napadá mě taková věc, když člověk jako si ochutná úspěch přirozeného nabití této zkušenosti a ovlivní to jeho sebevědomí, potažmo to polechtá ego, jak se vyvarovat případně tomu, aby člověk zabřednul do svého egoismu, případně budoucího Ikarova pádu a naučil se vlastně se svým úspěchem pracovat. Je to velmi pěkná otázka. Určitě nemá jednoduché řešení. Já můžu zase říct, jak s tím pracuju já, když vidím před sebou člověka, který je hodně postavený na ego. A já když slyším slovo ego, tak já většinou říkám, ego je postavený na vnějším hodnocení. To je to společenský žebříček. To znamená, jak ta společnost si mě váží, jaký peníze jsem vydělal, jakou mám rodinu, jaký mám dům, jaký mám vzdělání, kde jsem v tom společenském žebříčku. Zkrátka, všechno to je vlastně mimo mě, neboli to ego, je postavený jenom na těch vnějších nohách. A ty jsou hliněný. Přijde covid, všechno se zroutí. Doteďka jsem byl, a zase těch příkladů, jo. Byl jsem majitel, měl jsem velkou firmu, měl jsem velký peníze, během 2 let to všechno padlo. Odešla mi manželka, protože ona říkala, ty nás nejste schopný zabezpečit, tak my už s tebou nebudeme. Děti se ode mě odvrátily, protože říkají, ty začínáš pít, ty začínáš být nervózní, ty už nejseš dávno takovej, jaký seš, jo. A rodiče mu říkali, my jsme ti to říkali dávno, že jsi se měl zabezpečit a že jsi měl na sebe dávat pozor. A teď se to kolem vás takhle hroutí a to ego se zhroutí úplně na dno a neví, co má dělat. Takže tohle ego s lídrovstvím nemá moc společného. To lídrovství je právě krásný a já bych se vrátil k tomu slovu, že se zrodí ve mně. Ono se nezrodí, protože to někdo ode mě očekává, ale že já sám od sebe si chci své věci řídit sám a vést je sám. Bez ohledu na to, co říkají ti ostatní. Neboli, aby mě ego neovládlo, tak já se stále musím ptát, je to proto, že to chci já? A nedávno mě takovou otázku položil 25-letý kluk, kterýho koučuju a je nesmírně šikovný a vydělal spoustu peněz, akorát já mu furt říkám, hele, a co takhle nějaká partnerka a trošku možná nějaký děti, ne, že by to bylo kliše, ale je dobrý se podívat i sám na sebe, protože on jenom pracuje, je ze Zlína. A on říká, no a proč ty ve svých 63 letech, která tady najednou děláš realitní development a vyděláváš peníze a pouštíš se do nějakých dalších rizikových akcí, protože chceš vydělat. A na to je moje otázka je jenom proto, že mě to baví. Protože najednou mám radost toho, že tady něco stojí, že tady za mnou něco bude. A jestli na tom vydělám víc nebo méně, není až tak důležitý. Tak ten rozdíl toho ega a toho skutečného vnitřního já, toho lídra, je to, že egu se všechno může hrozně rychle zhroutit. Ale jestliže to mám postavený především na vlastních kořenech, na tom vlastním prameni, co vychází ze mě a co neustále ze mě prýští, a já to nezadusím, ne jako pramen, ale nechám ho prýštit, a v tom je ta krása toho lídra,
tak tyhle všechny věci, které kolem mě jsou, že jsem zkrachoval, to už jsem zkrachoval několikrát, že mě opustili moji kolegové, kteří se tvářili, že mě pomůžou a rozkradli mi všechny kšefty, což se v podnikání stává taky. To je taky normální, to všechno je. Ale nikdo mi nevezme to, že já se znova zvednu ze země a pokračuju dál. To je ten leadership, který mu vůbec nevadí to, jak se na něj ty ostatní dívají. Lídři. Moje první dvě otázky, které jsem spojila do jedné otázky, ale respektive čtyř otázek, tak já je připomenu. A zároveň ale vysvětlím proč. Jaké jsou nejčastější manažerské hříchy? Jaké jsou nejčastější pochybení lídrů? A vlastně úžasným lídrem byl třeba pan Steve Jobs, který měl mimořádný život, jeho firma Apple, světová jednička, ale také on prošel svými Ikarovými pády. Co si o to myslíš a spíš máš nějaké desatero, které svým klientům dáváš? A nebo desatero Pavla Vosoby? Hříchy a pochybení. Ano, ano. Hříchy to je krásný, já miluju hříchy, protože člověk je hříšný tvor a když hřeší, tak je to většinou strašně příjemný. Hříchu bych se nebál. Pochybení se stávají největší v tom, že ti lidé nahoře přestanou být vůbec, přestanou čemukoliv rozumět. Oni vyrostou a vyrostou poměrně díky těm svým ambicím nebo i poslušnosti. A nebo někdo, že prostě umí jenom německy, jo, tak i to se stává. Těch možností, jak vyrůst, je celá řada, akorát problém je ten, že kdo vyroste bez kořenů, bez těch hlubokých poznatků a dovedností a vyskočí tam nahoru, tak je strašně prázdný. A tam nahoře je to politika a když se k tomu přidá prázdnota, tak ten člověk pochybí v tom, že má pocit, že je neomylný, rozhoduje věci, o kterým vůbec nerozumí, chce všechno kontrolovat a všechno jenom komplikuje, obklopuje se ještě hloupějšíma lidma a tohle je asi ten největší, kdybych to řekl, hřích, nebo největší slabost dnešních top manažerů, když se do toho náhodou takhle dostanou. To znamená, oni vlastně už ničemu nerozumí. Oni se během té kariéry nenaučili pracovat s lidma, protože jestliže se dostanu nahoru, tak klíčem k jakýmukoliv úspěchu je, že se obklopím těma nejschopnějšíma, těma odborníkama, těma skutečně schopnejma i třeba lídrama. Tak pak můžu řídit výborně a pak toho nemusím moc umět. Stačí, když budu umět pracovat s těma lidma. Ale oni právě ještě daleko víc tlačí na procesy, struktury, hierarchii, a vlastně úplně ty lidi zdrtí, ty lidi se stanou de facto demotivovaní, nic se jim nechce, žádnou aktivitu vlastní ani iniciativu nevyvolávají. A ta firma je jak mrtvolná, do ní vstoupíte, ona je veliká, zdánlivě krásná, nablízkaná, ale ty lidi jsou nešťastní. Zrovna včera jsem měl jednu stážistku, 25 let dívka, která dělala taky v jedné nadnárodní společnosti a říká, to je neštěstí. Já prostě, když to vidím jenom i v tom mém útvaru, jak všichni šrotujou na nějaký papíry, na nějaký byrokratický tabulky, jenom proto, aby to vyplnili, jeden si od druhého kradou nápady, tak mě to překvapilo. Až takhle, jak ona to viděla, tam trávila asi 2 roky. Takže to je podle mě ten největší přečin. V momentě, kdy já jsem nahoře a neumím ty lidi motivovat a naopak je jenom demotivuju tou kontrolou, tou byrokracií, tak to je podle mě přečin úplně těžký a nejtěžší a ten si zaslouží okamžitý pád. No. Ikarův pád, no vidíš. Prosím tě, téma vůdce, lídr, vizionář. Můžeme si udělat takové krátké školní připomenutí, kdo je vůdce, kdo je lídr a kdo je vizionář?
Ano. A teď budu spíš říkat zase moji zkušenost praktickou, protože samozřejmě já nejsem manažerský teoretik ani filozof. A vůdce, když to odříznu a podívám se jenom na něj, tak je to člověk, který přijal nějakou možná dobrou ideologii. A on ve jménu té ideologie dokáže zblbnout řadu lidí. Jo. V té firmě prostě řekne, je tady tahle ta cesta, protože to je správná. A on, jak je vůdce a jak vydává tu energii a strší tou odhodlaností ve jménu té ideologie opravdu dělat razantní kroky, tak se stává vůdcem a většina stáda ho miluje, protože konečně někdo za ně rozhoduje, takže to průměrné stádo je šťastný, někdo je tady, kdo nese tu za ně odpovědnost, takže oni ho následují a následují ho poměrně dlouho. Jo? Než je teda svedena nějaký z cestí samozřejmě, protože každá ideologie, která dříve nebo později se natolik stopoří, že se stává bariérou sama v sobě. Takže vůdce je ten, který se nechal opravdu až příliš sebestředně pohltit něčím, za kterým jde hlava nehlava. Je silný, je energický a dokáže spoustu lidí kolem sebe ovládat. A to není špatná vlastnost. To není špatná vlastnost. Jo? Vůdcovství potřebujeme jako vždycky. Prostě když armádě zavelí opravdový vůdce, tak ty vojáci jdou na ten boj a tam je to nezbytný. Takže to je pro mě vůdce. Lídr je jednoznačně člověk, který dokáže své hodnoty dodržovat. Lídr je vlastně tím největším nositelem hodnot. Lídr může na první pohled vypadat velice slabě, zdánlivě, ale jakmile dojde k rozhodnutí o tom, jestli uděláme tady ten podraz, jestli něco ukradnu, jestli vezmu tu věc, protože se mi to teďka nabízí. Jo? My jsme měli jedný pojišťovně, jsme měli strašně schopného člověka, který dostával i velikánský peníze, a neustále se na kuchyňce zkrácely malý kýmlíčka. Jo? Nikdo nevěděl proč. A on je kradl ve velkým. Vždycky, když všichni odešli, tak on je tam prostě kradl. A nevěděl proč. Jo? Řeknu, pro lídra je zajímavý to, že on se málo kdy, nebo skoro vůbec, nespronevěří hodnotám. To znamená, pro něj je důležitá morálka, a určitý hodnoty, za který on není ochotný jít, což se dneska v dnešní společnosti nenosí. Zkrátka dneska je to tak, zítra to bude tak. No jo, krátkodobě ano. Ale paradoxně těch lídrů se bojí nejvíc ty politici. Bojí se jich nejvíc i ta společnost, protože ten lídr jde přes ty desetiletí a je tak silný, že ty jeho hodnoty vlastně překonají úplně všechno a nakonec zlomí celou tu společnost. Jo. Takže jako, a teď říkám, kdo je pro mě lídr. A to vidím i v té společnosti, jakmile tam nastoupí pro mě lídr, neboli my uzavřeme smlouvu tím, že si podáme ruku a neexistuje žádná smlouva a já vím, že bude to platit za týden, bude to platit za půl roku, bude to platit za rok, tak je to fascinující záležitost. A takovéhle lídři tady jsou. Jo, máme je mezi sebou. Krásný na nich je, že oni se většinou nepotřebujou prosazovat, nepotřebujou se zviditelňovat, protože oni jsou tak silní a mají kolem sebe takový tým a okruh lidí, kteří jdou za ním, že on nepotřebuje nikde vysvětlovat, že on, podívejte se na mě, já jsem ten lídr, co dokázal tohle a tohle. Jo, tak to je pro mě lídr. A vizionář? A vizionář je člověk, který poměrně vidí daleko. Je to člověk, který
vidí jasně tu cestu a měl to štěstí, že on vidí možná zaprvé dál než ty ostatní, vidí ten směr, vidí za ten roh, jeho to strašně zajímá a on jde za tím směrem. A u toho vizionáře je zajímavý, že on se ani tak moc o ty lidi nezajímá. On se zajímá opravdu o tu vizi. A jestli se na cestě za tou vizí někdo k němu přidá, tak je rád, ale jestli se zase odpojí, tak on půjde dál. Jo? Typickou ukázkou toho, jak se to děje, teď řeknu je to ve filmu Forrest Gump, on prostě běží. A teď ty lidi říkají, hele, on někam běží, on nikam běží, pojďme, poběžíme s ním. Že jo? Jo? A když se nakonec těch lidí zeptám, a víte, proč vlastně ten Forrest Gump běžel, jakou on měl vizi, jo? A teď oni všichni říkají, no tak, jo, proč vlastně běžel? Ne, on běžel, tak my potřebujeme běžet za ním. Ale většinou ty vizionáři, ty opravdoví vizionáři, tu představu neopouští. A neopouštějí, dokud ji nenaplní. Jo? A to můžou být velké osobnosti, jak ve firmách, můžou to být osobnosti, odborníci, experti, můžou to být i politici, je to kdekoliv, na jakýmkoliv místě. Ten vizionář prostě pořád jde a sleduje tu vizi. Já jim do jistý míry závidím, protože nic není hroznějšího pro vizionáře, než tu vizi naplnit. Jakmile ji naplníš, tak ztrácíš najednou ten smysl, protože celá životní cesta je o naplňování krátkodobých, dlouhodobých až životních vizí. A jakmile člověk vlastně ztratí a sejde z cesty, tak se stává v podstatě takovým stromem, kterým to mává sem tam a vlastně není schopen si říct, co teda bude dál. Nevím, jestli jsem to dostatečně popsal srozumitelně z té místa, že já právě teďka o tom teprve přemýšlím. Nikdo se mě takhle neptal. Popsal si to krásně. Myslíš si, že teda Steve Jobs byl vizionářem? Nebo líder? On byl jednoznačně kombinací. On byl jednoznačně kombinací vůdce. Podle mě byl nekompromisní vůdce, který nestrpěl příliš moc, že by něco nešlo, ale to vizionářství tam bylo opravdu silný. Jo? Opravdu silný a asi tak silný, že tomu odevzdal i ten svůj život. To je u těch vizionářství, u vizionářů krásný. Jo? Že oni jdou tou cestou a vidí pořád to před sebou, bez ohledu na to, že ty ostatní už to dávno vzdali, vědí, že pravděpodobně bude následovat trest a ta vize je stále láká. Jo. Teď si mě málem odvedl pozornost na téma trest za vizionářství, kterému se vrátím. Mám to v poznámce, Pavle. A vlastně se vrátím k jedné věci. Ty jsi řekl, že vizionář jde vždycky za nějakými dlouhými nebo krátkými střednědobými vizemi. Pojďme se podívat spíš jako na to i trošku z odstupu, protože vlastně v rámci naší podnikatelské platformy Helas například v roce 2020 bylo asi 6 000 firem, rovná se 6 000 podnikatelů, majitelů a majitelek. Tak každý tento člověk, když s ním hovořím, tak velmi často má ústřední podnikání, ale k tomu má ještě další aktivity podnikatelské nebo jiné. To znamená, že ti lidé mají opravdu jakoby velmi rozšířené emoční a mentální hranice k těm svým aktivitám. A moje otázka je možné a jak si rozšířit své mentální nastavení tím způsobem, aby člověk ty své představy a ambice měl schopnost realizovat. A teď tady nemluvím o té technické výkonnostní stránce, ale chce-li člověk řídit třeba několik nezávislých projektů, anebo i některých závislých projektů,
tak musí si nastavit své přemýšlení a postoj nějakým způsobem. I třeba pan Kellner má mnoho, nebo měl mnoho podnikatelských aktivit, určitě se musel k těm věcem nějak stavět, protože každá potřebovala jeho energii, jeho myšlenky, jeho představivost, jeho vůdcovství, lídrovství, vizionářství a těch aktivit nebylo málo, ale takových lidí je hodně a mohou být lidi, kteří mají tolik nápadů a říkají si, jak to mám ustát. Ta otázka je úplně nádherná a já bych řekl, že asi víš, že je v podstatě teďka na bílé dni u většiny podnikatelů. Já v tuhle chvíli se s tímhle potýkám asi u pěti majitelů. Jsou to firmy nesmírně úspěšné, které byly vybudované. Ty majitelé jsou poměrně mladí, je jim 40 let. Dosáhli velkého úspěchu, ty jejich firmy výborně fungují. Samozřejmě oni jsou tam pořád tou hlavou, stejně jako možná pan Kellner, ale tam bych se, já myslím, že to není úplně ten typ toho majitele. Tak to jsou dneska lidé, kde u většiny z nich neřeším nic jiného, protože ty jsi na to krásně narazila, než aby oni neustále nerozšiřovali ty svoje aktivity. Ta tendence, jo, ty ambice, které, do které nás ta společnost tlačí, a teď se vracím k tomu egu, je ten výkon, a že teda my musíme každý rok růst, a že když ta jeho firma neporoste, nebude se rozšiřovat, a nebude mít větší to impérium, takže to bude špatně. To je hrozně, hrozně obtížný člověku, který je na vrcholu. A člověk ve 40 je opravdu na vrcholu. A já jsem to zažil sám na sobě. Tak těžký mu rozmluvit, aby nezačal něco, čemu znova bude rozumět. Protože ono se mu do té doby skoro všechno daří. Člověk do 40 skutečně zvládá víc věcí. A jediné, co se ale potom děje, a to už je otázka, dneska jsme se o tom spolu bavili, štěstí a spokojenosti je, že člověku to paradoxně nepřináší větší štěstí. Spíš by měl člověk přemýšlet, aby se takzvaně prohluboval něčem, aby něčemu opravdu rozuměl, aby to dělal dlouhodobě a profesionálně, jo. Mně se teďka se mi zrovna vytanulo na mysli Hercule Poirot. Jo? To je člověk, který je naprosto odevzdaný tomu, aby vyřešil ten případ. A on veškerý ty svoje šedý mozkový buňky, všechno a postřeh a všechno věnuje tomu, aby čím dál víc pochopil filozofii toho vraha, pochopil ty souvislosti, pochopil ty vztahy. Je to úžasný. On ukazuje ten příklad toho prohlubování. To znamená, jestliže já mám nějakou podnikatelskou činnost a daří se mi, a je to, vím, že se to dá rozšiřovat, dá se to zkvalitňovat, tak je to určitě lepší cesta, než to rozšiřovat o další předměty podnikání. Pak se dostávám do takzvané kelnerovštiny, neboli do investiční postavy, kdy já vlastně už nejsem podnikatel, ale stávám se investiční skupinou, holdingem, který řídí několik různých typů firem a do každé té firmy buď to budu muset přinést nějakého správce alespoň, což je poměrně slabý, anebo lépe řečeno znova vizionáře, který dál tu firmu bude startovat. Takže tady to varování a opravdu potom ten trest následuje, kdy ten člověk v těch 40 letech je vyhořelej, má toho strašně moc, přijal by další aktivity. On nemusí pracovat od rána do večera časově, ale mentálně je nastavený na to, že neustále přemýšlí, jak ten svůj biznis vylepšit, jak vydělat, jak tohle to udělat a v podstatě se v tom začíná ztrácet. Tak teď mám přesně takovýhle pět majitelů, který řídí tu firmu. A s nimi co, ano? Pavle, ale mě už 40 bylo a ještě jsem vyhořela nebyla. A nápady furt mám a chuť taky.
Ano, ale ty se držíš stále jednoho směru, akorát, že ho vyvíjíš a prohlubuješ a měníš. Jo? Ty nemáš vedle své firmy Hellas další firmu, která vyrábí třeba baterky. Jo? A nemáš další tamhle, já nevím, prodejní síť, která prodává auta, nebo já nevím, cokoliv. Jo? Jedeš v tom svým směru, ve kterému rozumíš a rozumíš mu čím dál víc, a přemýšlíš o té situaci a jenom to zpřesňuješ a prohlubuješ. To je proto taky, si troufnu říct, že dlouhodobě nemůžeš být neúspěšná. To je moje životní zkušenost. Jako lidé, kteří jedou dlouhodobě v něčem, tak fakticky dříve nebo později ten úspěch přijde. Já mám tady, ani to nejsou otázky, ale přečtu to najednou. Odvaha versus obezstřednost. Dynamika versus umět si počkat, trpělivost jako královská vlastnost. Ano. A trpělivost je spojená s velkou, teď mám na mysli opravdu trpělivost s lidmi, trpělivost s nasazením. Není to trpělivost blbostí, jo. ale trpělivost opravdu je blízká moudrosti. A moudré ví, že cokoliv chci vybudovat a stavět, tak že to bude vyžadovat dlouhodobý čas, že to nepůjde hned, že to nepůjde rychle. Lidé dneska jsou přesný opak. Oni ztrácejí tu trpělivost, protože mají pocit, že všechno bude rychle, typický. Jo, já si půjčím nejen na byt, ale půjčím si na nábytek, na všechno a budu hned bydlet a budu od samého začátku bydlet v dokonalém prostředí a budu mít dvě auta a budu mít všechno to, na co si člověk dospělej dřív musel pracně budovat. Takže trpělivost je skutečně králem všeho. Jo. A je to životní hodnota, kterou když člověk skutečně dobře osedlá, protože trpělivost nemůže být opravdu spojená s tou hloupostí, tak je výborná. Je výborná věc a já jsem se jí musel učit, protože já jsem nebyl trpělivý člověk. A i dneska s tím mám velký problém. No vidíš, a uprostřed mezi trpělivostí, odvahou, obezřetností jsem měla dynamiku. Ono v podnikání nebo v každé činnosti člověk musí mít v sobě elán, dynamiku, energii, kde může právě jako zakopávat třeba o tu trpělivost. Nicméně dynamika je asi moc důležitá. Jakou máš zkušenost s dynamikou u sebe a u svých klientů? To je, teď si řekla dvě věci, které jsou ze starého Řecka. Já jestli dovolím, si to dovolím využít ten moment, protože dynamika je od řeckého slova dynamis, což znamená, že to jsou příležitosti, to jsou ty možnosti, které mě obklopují, neboli nás dynamizuje to, co k nám přichází. A tady to nastavení člověka dnešního je, že on místo toho, aby ty příležitosti, a COVID je obrovská příležitost, tak on z toho udělá problém. Neboli on vlastně tu dynamiz zničí. On vlastně nemůže být pak dynamiku, protože všechno, co neodpovídá podle plánu, neodpovídá podle toho, jak on si to představoval, tak on vlastně neustále eliminuje, snaží se to odbourat, snaží se to nevidět a snaží se jít dál podle toho směru, jakým žil. Jo? Takže dneska největší hloupost je čekat na to, až se COVID vytratí a budeme žít zase, jak jsme žili. Ne, budeme žít jinak. To je právě ta velká dynamis, naučit se žít jinak, přemýšlet o tom a jít dopředu. Takže to je ta dynamika. A člověk, který má v sobě ten přístup, že pro něj všechno, co přichází, je tou příležitostí, je tou možností, tak pak má v sobě tu dynamiku. Jakmile on začne hodnotit, měřit, kontrolovat, vážit, eliminovat, objektivizovat, tak je ztracen, protože na konci bude to nejde,
to nemůžeme udělat, tady bychom zkrachovali, to v žádném případě neexistuje vlastně, takže jo, a tyhle ty výmluvy potom přicházejí. Takže to je dynamis. No jo, ale ještě zajímavější je slovo, který si říkala, a to je energie. Energie je zase ze starořeckého slova energia, což znamená de facto uskutečnění. Takže já, když vyberu nějakou skutečnou možnost, pro kterou se rozhodnu, a řada lidí se nakonec umí rozhodnout, jo? Já se dneska bavím slovem prokrastinace, protože to vůbec s rozhodováním nemá nic společného. Jo? To je prostě vnitřní proces, který v nás probíhá, ale to bych se asi nechal na jindy. Ale jakmile se člověk rozhodne, tak on se rozhodne teprve jenom tehdy, když vydá tu energii. To znamená, když on to začne uskutečňovat. A my jsme ve společnosti, která strašně moc žvaní. Ale strašně. A žvaní, a žvaní, a žvaní. A ona se vlastně k těm skutkům, což je jediný, co si člověk odnáší z tohohle života pravděpodobně, to, co skutečně realizoval sám od sebe, tak ta energie, to uskutečňování, tak to nám hodně chybí. Jo? Když člověk se rozhoduje a pak se vrátí zase k tomu zaběhnutýmu, tak jak to je. A já, když slyším u mnoho těch lidí, se kterými pracuji, jak oni říkají, to ti je strašlivý stereotyp. Od rána do večera sedím za počítačem. Jo? Mluvím, mluvím, mluvím. Pak ho vypnu, přejdu 3 metry a pustím si znova, ale tentokrát si pustím obrazovku, protože jsem úplně vyřízený. A takhle to jde den za dnem. Strašný. Jo? A když se ho zeptám, proč to nezměníš, to nejde. To nejde. Pardon, tak jenom jsem se možná zapovídal. Ne, ne, ne. Já teda musím říct, že prožívám magické okamžiky asi neustále, jako, ať to je jako jedno, jestli se dívám teda do počítače nebo do telefonu. Na televizi já se osobně nedívám, to se radši dívám z okna nebo jdu na procházku. Ale jako mě tak ty věci baví a tak mě zajímají a jdu tak jako do hloubky a tak mě baví to pozorovat, že si nedokážu představit jako teda ani nudu u počítače upřímně. Jako jo. A myslím, že i jako v naší firmě nikdo teda nudu nezažívá a to u počítače sedíme furt navíc 13 měsíců non-stop, to si budeme povídat. Protože, abych to dala do souvislostí, je duben 2021, my slavíme 13 měsíců, kdy náš obor byl de facto rozprášen, ale my si to užíváme, protože ono je to všechno relativní, jak sám říkáš, COVID je mimořádná příležitost a já jsem vlastně vděčná za to, že můžeme využít ten čas na věci, které jsme chtěli dělat a mohli jsme je zrealizovat mimořádně rychle. Je to krásný. Takže dynamika versus umět si počkat, edvaha versus obezřetnost. Řekni mi, člověk, když vykonává nějakou práci, anebo i třeba koníček, jak být člověkem, za kterým chtějí jít lidé přirozeně? To nejkrásnější je, když on má v sobě ty věci srovnané. To znamená, že z něho vychází určitý pocit a to se posadí naproti tobě člověk, který je vnitřně jaksi srovnaný a ty věci, které říká, tak já mu věřím, protože já vidím, že on si je prožil, že on si je promyslel, že vycházejí opravdu z něj. Ta jedinečnost každého z nás, na čem se můžeme stát tím lídrem, je pouze tehdy, když budeme vycházet z těch vlastních kořenů. To, co opravdu nás počalo, to, co je v nás hluboko, ať už to může být češství, ať už to může být vztah k přírodě, ať už to může být rodiče, ať už to může být vzdělání, cokoliv, ale to je něco, co nám dalo ten počátek a ze kterého my to všechno začínáme vařit a přemýšlet o tom a přetvářet a tvořit. Takže když bych na to odpověděl úplně jednoduše, jsou to lidé,
kteří opravdu tvoří. A to tvoří znamená, ne, že kopírujou, ne, že mechanicky něco dělají, ale opravdu tvoří. Je to tvůrčí proces a pak ten člověk je neskutečně přitažlivý. Sám jsi se zmínil o zradě nebo o různých komplikacích v podnikání. Jak se vyrovnat s odmítnutím, natož se zradou? No mně se to lehko říká, protože já už jsem si to prožil několikrát a když to bylo poprvé, tak mě to strašně bolelo. Když to bylo podruhé, tak jsem si říkal, sakra, dělám nějakou chybu, že jo? Asi jsem dělal něco špatně. Když to bylo potřetí, tak jsem si říkal, ty cesty se různí a já nemůžu očekávat od druhého člověka, že bude ctít stejné hodnoty jako já, byť on se tak tvářil. Takže já dneska na počátku, když začínám pracovat s člověkem, tak mu nesmírně důvěřuji. Vždycky. První je vysoký stupeň důvěry. A když mě zklame a teď mi toho třeba nezaplatí nebo zradí nebo cokoliv jiného, tak to přijmu jako dar. Člověk se tím hodně učí, jo? Protože pak přemýšlí o tom, jak má vlastně pracovat dál, jak zdál s takovýhlema lidma a jak jsem mu mohl třeba i pomoct jinak. Jo? Že on musel teda mě zradit a musel přemýšlet o tom, že teda mě jako partnera obelstí, okrade, jo? Udělá to beze mě, udělá to za mými zády, což se dneska u těch podnikatelů bohužel dost často děje. Jo? Ano, velké téma. Možná na to uděláme samostatnou diskuzi, ale na druhou stranu tam je ten klíčový moment a to je to, že je to vlastně vždycky pozitivní, protože člověk získává zkušenost a posouvá se dál a to je vlastně to nejcennější. Většina lídrů jsou i rodiče. Jsme mámy, tátové. Jaká je rada kouče, jak zkombinovat ty obě dvě role, to znamená práce a rodina? To je asi hodně těžký. Teď si narazila na téma, který já nemám dobře vyřešený určitě, protože já jako chlap miluju natolik svoji práci, že ji upřednostňuju. Takže já samozřejmě pro svoji rodinu udělám hodně, ale musím se přiznat, že práce mě vlastně drží od rána do večera. Tady je to opravdu těžký a u každého z nás je to asi i osobní přístup k tomu, za čím ten člověk jde. Jo. Můj názor je takovej, že a nikomu nebudu podsouvat, že rodina je krásný, protože jsou tam vlastně ty nejbližší, jsou to přátelé, je to zázemí, který mi vydrží na celý život, ale nemůže to být pro mě cíl, protože každý z nás tady přišel s nějakým záměrem, který musí odhalit, který se v nás musí zrodit a jestliže my se příliš upneme na to, že budeme ctít jenom rodinu a budeme se starat jenom o rodinu a budeme mít to zázemí, aby se měli všichni dobře, tak si myslím, že to určitě není to správný. Tak dnešním povídáním nás provázel pan Pavel Vosoba, kouč, podnikatel, autor knih Unik z průměrnosti, Dokonalý život a dalších. A na další se těšíme, spolumajitel poradenské společnosti MC Triton. A já moc děkuju za úžasné povídání. Já taky moc děkuju. Mějte se hezky. Ahoj. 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 Naschledanou.